Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 35, 26, 12, 75, 55, 37, 18, 52, 24, 21, 25, 58, 50, 4, 44, 23, 41, 61, 66 a číslo 2. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 2, 9, 6, 4 a 6. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.